rozumíš, jo, kapčo. Já vůbec nevím, co na něj volá. Co kdyby ho chytil pod krkem teďka, to nejde? Hlavu mu měl zvednout. Tak jo. Tyve, tam ten do něj lošel hned, pičus, tyve. To Spike asi s tím nepočítal, si myslím. Co to je, tohle stůl? Dobře, Davide. Pojď, Davide, pojď! To je guard, ne? Víš, na něj vleze, že? Ono měs taky, ne? Hele, dobře, Spike. Teď se nás poprvé.
potom ho můžeš odejít. Protože vítězem ve svém prvním zápasu kariéry se zakladá Thank you.